Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a vítám vás u třetího dílu Let's Play seriálu onlineovky pro dva hráče. Dnes je tu se mnou opět Odysa. Ahoj přátelé. A my jsme si pro vás pro dnešek vybrali hru Crystal Clash, jenom se omlouvám, že minulý týden nevyšlo video z této Let's Play série, vyšlo úplně jiné mimo seriové video, na které se rozhodně taky podívejte, nicméně jsme připraveni na to vynahradit tímto dílem. Odysa, co říkáš na tuto hru? No já říkám, že je to úplně super, jsou tam světelný meče, chápete, to světelný meče. Ano, protože opravdu pro tebe je to nejlepší věc na svém světě. Já myslím, že opravdu to nejde popisovat lépe slovy než slovy světelné meče. A rovnou si to tady začneme hrát a popíšeme si to během hraní. Takže ovládání samozřejmě hrajeme na dvou klávesnicích, ne na gamepadu. Vy si samozřejmě můžete zahrát s kamarádem tuto hru, odkaz máte v popisku. Samozřejmě na jedné klávesnici budeme hrát už teď. Opravdu vidíte, jde o to, počkej, jenom asi z chvilku se nebudeme zabít, jenom já to popíšu. každý z nás má světelné meče, takhle dva podél svého drahoka můžesného. O, můj bože, co to dělá? A my tedy... O, já jsem tě trefil, tak to bylo úžasné. To nebylo příjemné. Takže těmi světelnými meči samozřejmě buď můžeme do sebe vrážet, čímž se navzájem zabijeme, anebo na sebe střílet tyto, nevím, co to je za meteority. Já jsem do toho vrazil zase nečekaně. Nicméně tedy, tak v tom spočítává tato hra, musíme za soupeře tedy zlikvidovat. To se nepovedlo. Musíme soupeře zlikvidovat. Všemi možnými prostě. A třikrát. Tak to bylo, ale děsně to. Třikrát v jedné hře, my si teda zahrajeme, to bych tak tři hry a vítěz tedy ten, kdo vyhraje dvakrát, tak nevím, co to bylo. Ty se zabil sám. To je tak nešikovný, no. Takže ty jsi vyhrál první hru, že? Nejspíš. Jo? No to můžeme říct, že to bylo rozhodřívací. Tak dobře, tak teď hrajeme na ostro, že? Ano. Ne jako na ostro, jako bez trenek, ale je na ostro, no však. Já jsem se tam do něčeho vrazil, ani nevím, čeho. Jsi ale. Vraž, dobrý. tak to bylo povedené. Samozřejmě, jak jste viděli v těch ovládání, tak samozřejmě můžeme měnit rotaci těch našich mečů. A víc asi nejde v popisu. Tak to se ti nepovedlo, já už jsem zvyklý, že takhle držet to jakoby takhle přímo před sebou, tak je to docela náročné, pak to pro tebe vyšlo. Tak to nebylo pěkné, takže teď je to tedy 2-2, že ano? Tak kdo vyhraje první hru? Doufám, že to bude já. Ale byl jsem to já. Tak ty vyhrám první. Kolo, nevadí. O co se snažíš, prosím tě? Zabít tě a vyšlo mi to. Ale ne, malem se zabil též. No zabil jsem se, jenže to se už nepočítá, haha. A protože by to určitě našel ještě víc, to není fér toto. Já si jsem tam jenom seděl a čekal, co máš přijde. No. Ale ty normálně tady vidím, jak ty ani nic neděláš, ty prostě si takto. To se ti ale nepovedlo. Pícha předchází pád. Takže jsi mi zapíchl. Víš, už ti to nejde, už je lepší. Nevytahuj se. Jsme se něj o něco vsadit. Oho. Jsem hrál si jednu to, to se nic neděje. Tak teď je tedy, kdo vyhraje celou hru, jo? Jo. Tak, fajn. To se mi nelíbí, jsem brzy strategii. Kterou? Nic nedělání. To by se nepřidělo ani jeden bod, ono, já jsem si už všiml, když jsem to zkoušel sám poprvé, že ty body se občas nepeč, nevím proč. Nevím, jestli je to bug, nebo je to nějaké důležité prokračované. Podle mě je to bug. Systém. A teď už by mi to mohlo přijít, no jo. Teď už je, ale předtím ne, takže pořád. Takový cheater, toto se nepočítá. Já jsem byl vždycky cheater.
Ne. Musíš být trošku opatrnější. A teď to zkusíme jenom, že po sobě teď budeme jenom střílet ty padající meteority, jo? Tak jo. A teď jsem se do něj absolutně netrefil. Co to bylo? Takhle se mi to líbí. Tak a teď je teda rozhodující duel. Ne! A vyhrál jsem ty šmejde, haha! Takže vítězem tohoto klání je Aldirus. Je tady nějaká pauza? Ano, ne, tak... já jsem tě chtěl zabít ještě ze zálohy. Tak to, no nicméně to už by se nepočítalo, to by bylo nesportovní chování. Každopádně já jsem... Já nemám rád sport. Ano, opravdu nemáš. Toto byla hra Crystal Clash, doufám, že se vám líbila, opravdu je to taková hra, kterou nevydržíte hrát nějak moc dlouho. Nicméně opravdu je to taková oddechovka, kterou když s kamarádem nemáte co dělat, tak si zadejte prostě do vyhledávače jako prostě Crystal Clash, kdekoliv si to můžete hrát, strašně jednoduché ovládání. Ale je dost možné, že až od toho budete odcházet, tak a pokud prohráte, tak budete víc nasraní, než když jste přišli. Takže jako oddechovku bych to úplně nepočítal. No, opravdu nám to zvedne adrenalin. Nicméně kvůli tomu tady nejsme, myslím, že jsme představili velmi pěknou hru. Víc asi k tomu ani nelze říct. Já myslím, že pokud se vám video líbilo, tak zanechte like. Pokud chcete více podobných videí, tak dejte odběr a napište nějaký pozitivní komentář. A podívejte se na další videa na našem kanále Super Studios, dejte like na naši facebookovou stránku a někdy zase zdar se Super Studios. A pamatujte, že jsem vyhrál i zahřívací kolo, takže je to vlastně revíza. Ahoj.